se rozhodnete si vzít děti do pěstounské péče, to je dlouhodobé, tam si myslím, že je to klíčový, tak člověk nesmí pochybovat nad svým rozhodnutím. Oni v podstatě potřebují nasát ty emoce, ale ze začátku vlastně vás odsunou, protože nevěří. Když jsme ho přihlašovali do školy, tak ředitelce v podstatě říkal, že nechce, aby jsme byli oslovovaní jako pěstouni, ale jako rodiče, tatínek a maminka. Markéto a Štěpáne, já vás tady vítám v takovém improvizovaném studiu a jsem moc ráda, že jste si udělali čas na nás, abychom si popovídali, co to znamená být pěstounem, o vašich zážitcích, o tom, co vlastně žijete a prožíváte při takhle pro mě úžasným počinu. Já o vás vím, že vy jste se narodila v Praze a vy v Chebu a že současně teda žijete v Praze. A jak dlouho jste spolu? Asi 15 let. 15 let. A pěstouny jste jak dlouho? Máme děti 5 let. Aha. No a když jenom se odkloním od toho, když nejste zrovna s dětmi, netvoříte rodinný život, tak co vás jednotlivě baví, když byste měli chvilku a mohli dělat cokoliv? My vlastně skoro všechno, co jsme dělali dřív, děláme i teď s dětma. Takže s dětma jezdíme na lyže, na inliny, jezdíme na vejlety na kole. Občas s dětma patlám keramiku. Z mýho pohledu, já když vytáhnu dalekohled třeba, tak tam samozřejmě děti mám taky. Takže ono je to spíš takový jako spojení. Takže je to propojený pořád. A ještě mi řekněte, Markéto, vy máte jaký obor? Já jsem původně interiérový návrhář a z posledního zaměstnání, z mého nejlepšího zaměstnání jsem odešla, protože jsem šla dělat pěstounku a nedalo by se to časově zvládnout. A Štěpáne, vy? Já mám takovéto přirozené ajťák. V současné době teda se tomu říká solution architect, dokonce v jaderné divizi, takže velice zajímavý. To je zajímavý obor. Takže vy se věnujete tomu svému oboru a Markéta je doma a je to máma na plný úvazek? Zatím ano. Zatím ano. Markéto a Štěpáne, mě by zajímalo, kolik dětí máte a kolik z nich je pěstounských? Dohromady máme 7 dětí, z toho 2 máme v pěstounské péči. Zbylé děti už jsou vylítaný z domu a dospělí. A vy máte tedy společně 5 dětí? 3 a 2. 3 a 2, že to máte takhle se skládaný pečvorkou rodinu. Ano. Ano. A jak jste se k tomu vlastně dostali? Že chcete být pěstouny? Kde to ve vás vzniklo? Když moje poslední dítě vylítlo z domova a postavilo se na vlastní nohy, tak jsme si říkali, že budeme asi cestovat a budeme dělat takové nějaké věci, na které se člověk vždycky těší bez těch dětí. A potom po tom cestování větším jsme si říkali, no a chtělo by to ještě nějaký ty děti doma, protože s dětmi je to vždycky takový barevnější. A nejdřív jsem přišla s nápadem, že bychom se mohli stát krátkodobými pěstouny, půjčovat si miminka, vypiplávat je a pak je posílat dál. Ale to mi Štěpán Já jsem to jednoduše zarazil, protože nemám na toto srdce to dítě vracet. Takže jsem říkal, dobře, a když teda ne krátkodobou, tak uděláme dlouhodobou. No a už to bylo na stole. Aha. Takže vy jste si rovnou sami v sobě odhadli, že byste nebyli vlastně těmi vhodnými adepty na tu krátkodobou pěstounskou péči. Protože já vím vlastně díky nadaci naší, že jsou na to taky dlouhodobé přípravy a ne každý to právě zvládne, že na to musí být speciálně člověk nastavený. Protože úplně upřímně, já si to taky neumím představit, že máte to miminko, který takhle za pár měsíců nebo za rok vrátíte ideálně biologické mamince, která už je na tom tak, že může to dítě dál vychovávat a jim dospělo dobře a nejlíp, tak to je dobré, že jste to takhle odhadli, teda rychle. Známe krátkodobé pěstouny, u kterých zůstalo dítě neplánovaně
ještě o rok navíc, takže 2 roky a nakonec si ho nechali, protože neměli to srdce dát ho do děcáku. Jo, že to dopadlo takhle ten příběh. Tak jsme si říkali, že by bylo lepší si rovnou napsat, jaký dítě bychom chtěli přijmout a jít jako napřímo. Tady k tomu můžu říct ve svou historku, že si musí opravdu přesně přát. My jsme si přáli, řekněme, dítě do 3 let a pak akceptujeme malého sourozence. A přesně tak, jak to bylo psáno, tak jsme to dostali. To vyšlo. Jenomže on ten malý sourozenec byl malý jenom vzrůstem, ve skutečnosti 10letý a vypadal na 5. Takže doteď pícháme růstové hormony a dítě vytahujeme. Ano. A daří se to. Daří se to. Roste vám. Roste. Tak to je báječný. S dětma jsme si vzali do pěstounské péče i jejich prababičku, která je teď 86. Je to paní, která si chtěla vzít děti do plné péče, ale už jí to neumožnili, protože už by na to nestačila. Špatně vidí, špatně chodí, špatně slyší. Teda vy máte obrovský srdce. A ta babička, takhle my už jako vzhledem k našemu věku samozřejmě babičky a dědečky nemáme, ale tahle dětí prababička nás přijala jako vlastně svoji rodinu. Je to tam takový hrozně roztomilý, protože ona vždycky říká, přijedou mladí. To jste jako vy. No to jsme jako my. No a snažíme se, ne vždycky se to úplně daří, ale každý týden se tam u ní stavit a ukázat děti, jako co je vlastně novýho. A vlastně babička se tak trošku stala jako členem rodiny, protože prostě je hrozně ráda, že tam jezdíme s těma dětma. Několikrát byla i na Vánoce, ale teď k nám se musí jít trošku do schodu, takže preferuje radši být tam, kde je. Tak vy děláte další duši šťastnou, to je neuvěřitelné. Ono je to hrozně dobrý pro ty děti. Je mi to naprosto jasný, jasný, hrozně moc potřebujou. No. Že cítí tu rodinu, ty rodiny. Oni hlavně po začátku tu babičku měli jako vlastně nejbližšího člověka, takže bylo potřeba tam jezdit hodně často. A pak už se to jako rozvolnilo a teď děti uháníme, jako zavolej babičce, přijedeme. Jo, ale prostě už to není ta jejich jako priorita. Jo. Ono to celý zní hodně idylicky, to, co jste doteď mi vyprávíte. A bylo to celou dobu takhle, že vlastně, když to řekneme úplně obyčejně já jako laik, že jste se doma rozhodli, je to dlouhodobá pěstounská péče, požádali jste si, co by tak ideálně, nebe vám to poslalo evidentně, jestli jste to napsali takhle a šlo to dál takhle pěkně? Jestli ještě můžu já tě pak pustím taky ke slovu. Pro mě bylo strašně velké překvapení, jak to šlo idylicky, co se týkalo lidí, který jsme potkávali na té cestě. Všichni nám ohromně vycházeli vstříc a byli takový jako přejní. A potom, když jsme se seznámili s dětma, tak my jsme samozřejmě jako tím školením už byli připravení na to, že všechny děti, které prošly ústavem, jsou rozbitý, mají různý traumata, že se to musí s psychologama řešit a tím jsme si samozřejmě taky prošli. Štěpáne, co byste k tomu řekl? Říct k tomu, jak to opravdu ve skutečnosti začalo, tak to bylo velice, řekněme, zajímavý a komický. Nejdřív samozřejmě dostanete k dispozici obrázek. To znamená, tady jsou tyto děti, které jste si nějakým způsobem přáli. Když už je vidíte, tak máte touhu ty děti vidět naživo, ale když je máte vidět naživo, tak samozřejmě má to nějaký pravidla. Do měsíce jsme se měli rozhodnout, teda jako jestli je budeme navštěvovat, jestli jakoby chceme a hledat jako ten způsob, jak navázat ten kontakt. A zajímavý na tom bylo, že když jsme poprvé vlastně zašli do klukánku, kde teda děti byly, tak první, co bylo, tak v podstatě ta ředitelka toho klukánku nám řekla, kde jsme tak dlouho byli. A že tam v tom klukánku zatím žádné pěstouny neměli. A první, co bylo, tak nám řekli, máme tady ty 2 děti, kluk je nemluvá, takže jako počítejte s tím, že s ním moc nepromluvíte. A holčičku v podstatě to máte, řekněme, 2,5 roku, která byla jak blesk,
Vždycky jsme ji jenom viděli kousíček tam, ona se vždycky někde schovala, proběhla, prostě absolutně bez jak bych řekl, kontaktní dítě. Jo. Nemluvila a neslyšela na jméno. No samozřejmě to souvisí s tím, 2 3/4 jí bylo. S tím, co zažila jako v životě. No a paradoxně, jak říkám já, tak vlastně s tím klukem jsme přišli a najednou on se rozbrbetil, hrozně moc mluvil. Vůbec ještě tam. Přímo ještě tam, jo, takže jsme byli překvapení, že je to trošku jinak. A ještě se nás zaháčkoval, říkal, mluvili jsme tady o zoo, já jsem nikdy nebyl, až půjdete, já bych taky chtěl. A už se nás takhle No, samozřejmě, protože to bylo v tom přerodu, tak tam byla ta historka toho typu, že vlastně příští týden jsme měli přijít přes sobotu, neděli, že jdeme do toho zoo, jenže manželka měla jít se mnou. A vzhledem k tomu, že měla v práci, protože samozřejmě ještě jsme měli tu práci tak, jak jsme měli dřív, tak jsem šel sám a já jsem vlastně tohleto dítě, který vlastně lítá, nemůžete ho ani chytit, tak jsem ho dostal na starosti, včetně toho kluka. Takže jsme společně první vejli do zoo, ale dopadlo to úžasně. Jo? Takže já si myslím, že vlastně člověk nemusí mít strach, ale že to jde vždycky zvládnout. Akorát se musí hledat ty cesty. No a dneska je to úplně jiný dítě, úplně jiný děti, prostě nejenom vejškově, i kontaktně, takže nebyla to ze začátku ta idyla, ale dá se, řekněme, krásně přežít. Holčička se velmi rychle rozmluvila a nedá se vypnout. Mluví pořád. Mluví pořád. Ale kluk taky. Jo. Evidentně jsou s váma šťastný. Můžete mi nějak, jestli to jde jednoduše, popsat tu cestu pěstouna, když jste se rozhodli, že se jima stanete? Na začátku se člověk jde zeptat na sociální odbor a tam už ho nasměrují. Člověk pak potřebuje potvrzení od doktora, že na to zdravotně stačí, potvrzení od bezúhonnosti, potvrzení o příjmech, že člověk není nějak zadlužený. Pak jsme, myslím, psali jenom prostě tak nějak jednu A4 o tom vlastně, proč chceme děti, jaký máme vztah k dětem. A to je asi všechno. No a pak samozřejmě začne takovýto klasický školení, když se dostanete vlastně pod nějakou organizaci, my jsme měli třeba Paprsek, kde vás školí, co ty děti v té době jako zažívají, prostě abyste měli přehled o tom, jak ty děti prožívají vlastně to své dětství a jaký jsou tam jakoby problémy. Jo, a tohle to v podstatě, já nevím, jestli to dávalo asi 20 dnů dohromady, nějak takhle plus minus. Je to taková příprava. Je to taková příprava a na konci vlastně v té přípravě, já to nechci nazvat zkoušky, ale děláte v podstatě určitý test psychologický, který je potřeba, aby se to jako doložilo, jestli teda jste vhodný kandidát na pěstouna. Takže vy jste zmínili ještě doprovodnou organizaci, a to znamená co? Doprovodná organizace pěstouna, který už má doma soudem svěřené dítě, doprovází. A jednou za 2 měsíce, nebo za jak dlouho? Za 2 měsíce. K vám přijde domů, nebo se s váma sejde někde na hřišti a vlastně se tam... Zkontroluje, jestli to všechno funguje správně. Se tam povídáte a... Jak se ty děti začlenily vlastně do té rodiny, jestli... A jsou i jako nápomocný, když nastanou nějaké třeba větší komplikace? Jsou doprovodné organizace, které fungují lépe a ty je dobré si zvolit. Ano. Protože dobrá doprovodná organizace kryje pěstounovi záda, ať už v případě, že nastávají nějaké soudy nebo potíže kolem dětí, nebo se do života dítěte najednou objeví biologický rodič, který třeba má nějaké své představy, které nejsou úplně reálné, tak k tomu je doprovodná organizace jako takový pomocník. A Štěpáne, mohl byste ještě jednou zopakovat tu větu, kterou jste mi tady řekl, když jsme se potkali, protože ta teda
je dost rezonující i pro mě. Je to hodně rozhodující a v podstatě, když se rozhodnete si vzít, řekněme, děti do pěstounské péče, té dlouhodobé, tam si myslím, že je to klíčový, tak člověk nesmí pochybovat nad svým rozhodnutím, protože ty děti to vycítějí a v okamžiku, kdy jako vyděláte takovou tu pochybnost, že vlastně jestli jsem udělal dobře, jestli to dítě zvládnu a tak dále, tak ty děti o to víc v podstatě se chovají nestandardním způsobem. Ale když je přijmete se vším všudy a opravdu jste tím rodičem, tak naopak jakoby tenhle problém úplně padne. A ty děti právě, tak jak jsme tady říkali, v podstatě sám vpijou do té rodiny. A už se začínají chovat v podstatě stejně jako ty biologické, takže nepoznáte rozdíl. Jo, tam je právě to klíčové, rozhodnout se a nepochybovat nad svým rozhodnutím. Objímat, láska. To přichází k tomu. Ano. To je skvělý, co jste řekl. Myslím si, že každé dítě je velmi senzitivní a nevím, proč si trošku myslím, že tyhle děti, které zažily těžké dětství bez jedné maminky, jsou super senzitivní. Možná se mýlím, ale myslím si, že vnímají extrémně mnohem víc, že mají ty radary na ty nebezpečné situace, na to nepřijetí, na tu... A mnohem víc si vás testujou. A testujou, tak. Je to takový to... oni v podstatě potřebují nasát ty emoce, ale ze začátku vlastně vás odsunou, protože nevěří. A oni musí, přesně tak, protože dospělí lidé jim ublížili, takže vlastně to odnášíte za někoho jiného. Ale když překonáte tu bariéru, což samozřejmě lze, a chviličku to trvá, ale když ji překonáte, tak to dítě se vám úplně otevře. Jo, já teď nedokážu říct, že si to je po 3 měsících, po půl roce a tak dále. My jsme to v podstatě jako ani nevím, kdy se to nastalo. Každopádně pak je to dvojnásob. Takže dostáváte té lásky dvojnásob víc, než v podstatě normálně. Krásný slovo. Zhruba po měsíci nám, nebo Štěpánovi chlapeček začal říkat tatínku, ale ke mně měl složitější cestu, protože v jeho životě vlastně maminka, to byl člověk, kterýmu se nedalo tak úplně důvěřovat. A tak kolem toho oslovení tak jako kroužil, já jsem ho nechala a později se mě zeptal, jak mi má říkat. A já jsem říkala, hele, dělám ti maminku, můžeš mi tak říkat, jestli chceš, nebo nějak jinak. A on taky, jo, maminko. A už to bylo. To úplně padlo, že se to rozvolnilo. Tomhle v podstatě to můžu podtrhnout, že když jsme ho přihlašovali do školy, tak ředitelce v podstatě říkal, že nechce, aby jsme byli oslovovaní jako pěstouni, ale jako rodiče, tatínek a maminka. Aby v podstatě zapadl do kolektivu a neměl s tím problémy, protože děti jsou různé. To byla učitelka. Učitelka ho vyčleňovala i ředitelce. Na začátku, ale potom v průběhu roku ho učitelka vyčleňovala před třídou, vždycky řekla, a řekněte to doma rodičům a ty svým pěstounům. Tak se trošku necitlivý i od té učitelky. Takže pak jsme museli trošku pracovat s paní učitelkou. Ano, to věřím, ano. Tak Markéto a Štěpáne, jak když vás tady takhle poslouchám, tak jsem úplně nabitá touhou, že bych třeba taky měla zvažovat pěstounskou péči, zachránit lidský život. Já to vždycky totiž vnímám, když slyším ty příběhy a dneska vás tady poslouchám, že vy opravdu jste zachránili 2 lidský životy. Vy jste opravdu dali nejen lásku, domov, ale bezpečí a zdravý vývoj těch dětí a vrátili jste je tam, kde mají normálně být. A tak mě napadá jenom otázka ještě, co vám pěstounství dalo a co vám vzalo? Ty začít? Dobře, tak začnu já. Takhle, jako upřímně musí si člověk uvědomit, že jsou to děti. Co vám dá v podstatě biologické dítě a co vám vezme. Je to úplně stejné. V podstatě vám vezme čas. Klasicky děti 1 nebo 2, 24 hodin denně, že jo? Takže musíte ten svůj čas nějakým způsobem jakoby ukormidlovat. Takže tohle je třeba si uvědomit. Samozřejmě jeden z těch partnerů, rodičů, většinou bývá nějakou dobu doma, takže vám to vezme i peníze.
A samozřejmě děti se pak postarají o to, aby vám občas něco rozbili a podobně. Takže v podstatě je to naprosto běžné. Jo, ale to, co vám to dá, tak se nedá nějakým způsobem skalkulovat. Protože když pak vidíte to dítě, který máte před očima, když jste si ho vzali, že je absolutně, já to řeknu, nekontaktní. Když ho zavoláte, tak vás vůbec nevnímá. A v okamžiku, kdy třeba přetočí se pár let, 2-3 roky, to bylo i dřív, tak najednou vás objímá a je úplně jiný dítě, tak si myslím, že každý prostě zjihne a to se nedá prostě jakoby vykoupit. Jo, takže to, že vám to vezme čas, ano, vezme vám to peníze, ano, ale jako to, co je zatím, to se nedá jako vyjádřit a je to úžasný. A pak, když vidíte, že vás i v některých věcech kopírují, i těch dobrých, i špatných, tak najednou vidíte, že vlastně děti. Přesně tak, úplně stejný jako biologické děti. No. Takže jako z mýho pohledu, kdokoliv, kdo chce mít rodinu nebo měl rodinu, je schopen to zvládat. A vůbec nemusí na sobě pochybovat. I my nejsme dokonalí. Ano, člověk má ty pochybnosti. Nebo já teďka, když s vámi mluvím a přemýšlím o tom, tak si říkám, jestli bych to vůbec zvládla. Jakože to rozhodnutí je obrovský, je zásadní a mělo by být pevný a nepochybující, jak jste říkal. Co byste řekli těm lidem, kteří uvažují o tom, že by se třeba rádi stali pěstouny? Nebo o tom doma mluví? Já bych jim vzkázala, ať do toho určitě jdou a ať se rozhodnou po té, co projdou tím školením, až uvidí, jaká je realita. A myslím si, že lidi, kteří to mají jako dobře nastavený, tak nebudou pochybovat ani po tom školení, kdy uvidí, že ty děti dostanou trochu rozbitý, než je dají do pořádku. Jediný, co můžu podtrhnout, v podstatě to samé, co říká Markéta. Počkejte rok, když už se ta věc stane a hodnoťte to až, řekněme, za rok, za 2, ale když už se rozhodnete, tak to nemá cenu hodnotit. Každopádně ten výsledek uvidíte relativně brzo. Akorát musí to být to správné rozhodnutí. Že ty děti doma doslova jako rozkvetou, když cítí to zázemí. A ono vlastně častokrát to člověk vidí podle toho, jak se kde co stane a jak kde to vypadá a hodnotí to dítě jenom podle toho aktuálního stavu, ale ono to není pravda. To dítě to není, to je úplně někdo jiný. Takže v podstatě za mě, kdo má rád děti, ať neváhá. Pokud máte zájem pomoci dětem, které ze závažných důvodů nemohou vyrůstat ve své původní rodině, ozvěte se nám. www.hledámerodiče.cz